rainbow I've been praying for. Gonna be bright, gonna be bright, sunshine the day. Looking around, nothing to blue sky. Looks like that. I can see clearly now, the rain is gone. I can see all obstacles in my way. Gone are the dark clouds that had me blind. Gonna be bright, gonna be bright, sunshine a day. Krásný a dobrý večer, dámy a pánové. Jsme strašně rádi, že vás můžeme jménem kapely Four Covers přivítat na tomto svátečním večeru. Myslím, že opravdu svátečním. To, že jsme tady my, nová velkomeziická kapelka akustická, není jen tak náhodou, protože já Vendulu znám a zpíval jsem s ní už v dobách, kdy ještě nebyla zdaleka tak slavná. Už vůbec ne tak mediálně známá, profláklá. Ale krom toho, jak je udělala obrovský kus cesty za tu dobu, jako zpěvačka, jako mediální hvězda, to všechno je krásný, ale pro mě je super ta věc, že je to pořád ta fajn a prýmá holka Stasova. Ať to po ní někdo dokáže. Takže my nebudeme dlouho povídat. Další akustická věc je od kapely Midnight Oil a my jsme si vybrali od nich Hořící postele, neboli Beds a Burning. Pavelíku, prosím tě, ještě kytaru tady víc nahoru. Hej. A mě taky trošku zpěv tady, maličko zpěv nahoru. Jo. Seeming for the 5 degrees, the time has come to say farewell to man, to pay the rent.
belongs to them. But give it back. What can we dance to when our hour is turning? What do we see while our beds are burning? What can we dance when our hour is turning? What do we see while our beds are burning? The time has come to say the fair, the fader, and now to pay our share. Cacadoos, conquistadors to the end and move. Western desert lives and breathes. 45 degrees, the time has come to say fair the fair, to pay the rent, to pay our share. Belongs to them. Let's give it back. What can be danced when our hour is turning? What do we see while our beds are burning? What can be danced when our hour is turning? Akustická záležitost od zpěváka, který se jmenuje Jason Mraz a jmenuje se I'm Yours, jsem tvůj. Kdyby jste tady někdo náhodou velkou tou tančíte, tady obrovská spousta místa, takže přátelé, klidně. No more, no more.
way. I'm yours. Whoa. Hrozně málo. Jsme hrozně potichu na to, aby jsme vás připravili na ten pořádný nářez, který přijde po nás, tak se trošku začněte zahřívat, protože opravdu se máte na co těšit. Nicméně my pokračujeme dál a vybrali jsme si zase z těch akustických verzí jednu kapelu, na kterou se nedá zapomenout z 80. let. Je to kapela ABBA. A nám se strašně zalíbila jejich píseň SOS.